Takže čau lidi, zdraví vás Mančné Max a my budeme teď natáčet nový díl Minecraftu. Ještě je Bouch na druhé straně, bude taky natáčet. A nevím, co z toho jde, ale natáčíme. Takže máme hra pro jednoho, je to, že no. Tak třeba Jamaica. Jedno, jak to píšu, jestli jsi nebo jí. Tvořit nový svět. A bude to první série. Teďka znova, protože tam to jsme skončili, protože on bydlí úplně v pardubický kraj a to se natáčí blbě. Možná, až budeme mít víc diváků a budeme zase dostávat prachy, tak to je úplně nahovno krajina. Seká se mi to. Až budeme mít víc diváků, jak nám to možná bude dávat prachy, no ale zatím ne. Zase bychom si koupili nový server. Mučlomps. Taky se to tak seká, kurva. Jo. Možnosti, lehká. Normální. Jo. Takže těžíme se nějaký dřevo. Tady to. A půjdem na těžký začátky. Teďka už jsme dlouho nehráli Minecraft. My hrajeme teďka San Andreasko. Ale nebo nějaký jiný hry. Takže můžete když tak nám říct a my bychom klidně natáčeli jakoukoliv hru vám chcete říct. Nám to je asi jedno, pokud jako my za ní nechceme utrácet prachy, takže si ji asi kopat nebudeme. Ale spíš nějaká, která se dá stáhnout zdarma, aspoň to demo. Krabičky. Už si tam bijeme krabičky. Já, kamikaze! Kamikaze! Dobře. A co, jaká budeš ty? Krabičko. Ty chce dát kryta. Proto skáču. Já. Z těch kraftyka vypadávají docela dobrý věci. Lava! Jsem tam nahoru a tam se možná obydlíme. Ovečky. Tak a už máme postel skoro. Takže jsi mrtvá, ti říkám. Protože jsi jasná. A my jsme tady tu 1.7 nehráli asi už půl roku. Já ani nevím, jak se ochočuje kůň. Tak nějak to pak udělám. Protože jsem úplně blbej. Jak jsem to dlouho nehrál, tak se nějak na to do dalšího dílu zjistím. Zkusím spravit FPSky. No, tady to je něco. Skurva. Já to musím najít. Vytvořit nějaký základní baláček. Tady u lávička by nám bylo to poučko. Je to tady blbý, ale když je tady blízko láva, tak nechápu v tom, že tady musí být sníh. To je tak blízko láva. Ten sníh musí... Já mám jednu kostičku vedle lávy, prostě musí být a tam je docela hezká krajina. Ale to je jedno. Tam by se možná líp zabydlovalo, tamhle u toho jezírka dole. Ne, tady. Aj to je dobrý. Tak jo. Co mám v kapsičkách?
zase nějaký základní opevnění proti zombíkům. Ty malý. Bude stačit. Zatím. Takovýhle. Mě těží dřevo. Čau. Nevím, jak teď to video bude dlouhý, ale bude to podle toho, tak kolik je 7:21:17 a skončíme ve 21:30 třeba. OK, takže já schválně chci vidět, jsem opakoval na to video, jak mu to tam šlo, jebouchovi, třeba nějak dobře. Snad vás tady ty videa moc nebudou bavit. Tady ty začátečnický, vytěžíme stromy, to je nuda. Ještě nechodí ven příšery. A až začnou chodit ven, budem zabět. Že má skin, tak snad, čím tam můj skin, čivava. Ten vypadá, kdyby si žral tataráka, posral se. Tataráček. Tady ten Minecraft znám dlouho, ale nikdy, třeba předtím, nenapadlo jsem dát to jídlo, konečně ho jsem dal asi před 5 verzí. V tý 1.2.5 jsem asi ho poprvé dal, nebo tak nějak, tady ten hlad. Měli tady jídlo, ale nikdy nevěděli, k čemu ho použít. Co se asi používá jako doplnění životu. Tak se asi uvaříme nějakou polívku. Tyvo, dole mají rodiče oslavu. Nevím, jestli to je slyšet, jak tam žijou. Snad vás to nebude rušovat. Nebo už budeme natáčet víc. Ale potřebovali bychom taky, protože my nemůžeme natáčet přes hamači na server. Protože se nám to seká, tak jestli nám neřeknete jako dobrou hru, na který se taky dobře natáčí. A obdivovali byste to. Napište do komentů. Já radši, když mi napíšete chyby, co tam dělám blbě, než kdybyste mi tam nenapsali nic, byl do prdele amigo. Jo, ty tam mají výsměch. My asi teď postavíme baváček. Takže dostavíme, tak si půjdeme nadělat dřevíčko. Dobrý.
Opa, jo, o, to je dobře. Aha, a vypadá to taky blbě. Já chci, aby se mi to zombíci zničili, takže chvíláme obranu. Rozsekej se, blbý dřevo. No tak. Tak jdeme se vyspinkat. Ještě pavoučci, co? Posad. Se mi nikdo nevleze. OK. Ať mě nic neprobudí. Žádný creeper. Dobrý. Tak a jaka půjdeme cestou na... Jdeme si udělat nějaký krompáče. Natěžíme si kámen a uděláme si pec. Cka. Čím to je? Dobrý, že tady napsali takhle, tady to síla útoku, když tam je to modře. To jsem tady v životě neviděl napsaný, ale je to lepší, jak oni víš. Třeba, že to... Ale koukal jsem se, jaká zlatý meč, tady má stejnou jako kamenný meč, že stejně ubírá. Zdá se mi to, že je to pitomost, ale napsali to tam. Ale po tu skalu nic mluvit. Jsem debil, dítě, já jsem to mám za sebou rovnou. Jsem vůl. Díva, ty tam křičej. Snad to neolevní video. Kamikadze, nikdo z vás nepřežije. Je to trochu ten Minecraft nereálný, jak můžeš semínkama zabít prase. Jako toho umorduješ semínkem. Kdybys to do něj dal, tak bys měl rozmáčko. Nějaké hrášek. A ten semínko. Tak já tady budu natěženo a vydáme se zpátky do domovičku. Tak, vzal jsem si červený pytlíček, dvě vajíčka, klacíček a šel jsem do světa. A křičel jsem mu toho, že se už nikdy nevrátil. A vrátil. Do svýho baláčku. Možná si příšery ani první noc nechodí, co? Tak a vydáme si nějakou výpravu do pouště. A až se vrátíme zpátky, tak bychom měli skončit videem. Asi tak přibližně. Tady nějakou poušť najdu. Tamé. To byla asi tam dole, co? Tyjo, já jsem dvojitej debil. Kodovače. Čaj ze gadze. Kupáme písek. Kupáme písek. Je taky tady divný, že písek se propadá, ale hlína se nepropadá.
Vína je taky sypka. Vína je z písku. Ale tak nechápu. Tak jdeme zpátky. A si už skončíme video. Za 2 minuty. Bude přesně 30 a já to skončím. Napíšu jednouchové, jste hotov. A do příště si založíme na Facebooku svoji vlastní zeď, MindCinemax, vlastní e-mail, MindCinemax, vlastně to už máme. Jsem debil taky. Já jsem sklerotik asi. S krátkodobou paměť. Chceme vypalovat. Nebudu muset načistit dřevo, aby se to vypálilo. Tak si počkáme. Dělej. Dělej. Serva to. 4-5 asi už, no, už si to vezmu. Jdeme dávat. Tím. Dalším videí bychom měli prokopat tady tu stěnu, udělat si střechu a jo, stačit snad. Co to stihnu. Udělat chci nějakou tu střechu, jo, tady to vykopat a udělat podlahu. Sonicko, mama. Tak. Teď to zničíme. Zabarikádujeme se. Teďka už nemusíme se bát pavouků, máme okna. A dveře nám můžou zničit zombíci nebo creepři. A když se neuvolní, tak. Tak creeper. A pro zombíka si tady připravíme to, že se těm dveřem ani nedostane. Vyhlučíme tohle. Dobrýme sem. Tak. A tímto se s váma rozloučuju, tady tou houbičkou. To si tady vysáříme. Kurva, čajze. No, to nejde. No, tak adios, buenos días.